Pako je každej, kdo tady dneska s náma není, kdo o tom věděl, protože tohle se nezažívá každý den. Přesně tak, samozřejmě to uvidíte potom na záběrech z jízdy, kdy mi pan Korbela chlístal do ksichtu prostě sníh, takže jsem viděl, že zase to byl úplně skvělý výlet s panem Korbelou, ale jinak jako skvělý. Hančovka, Suzanne, Aleš,